Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petr Šachina. Pojďme se podívat na takové trošku zvláštní téma těžké chvilky Magnuse Carlsena. Víte sami, že on nedávno porazil Jana Nepa celkem jasně, kdy nepozažil dost těžkou chvíli v té šesté partii, kterou prohrál, no a tu těžkou chvíli nedokázal ukočírovat a ten zápas prohrál celkem suverénně. Pojďme se teďka podívat, jestli náhodou Magnus Carlsen něco takového měl, když bojoval o mistra světa, nebo když chtěl hrát o mistra světa, tak pojďme se podívat na těžké chvíle Magnuse Carlsena. Já jenom v krátkosti řeknu, že už první takovou těžkou chvíli zažil v roce 2013, kdy hrál turnaj kandidátů v Londýně. Před posledním kolem měl stejně bodů jako Vladimír Kramník, ale měl lepší hodnocení. No a tam víte sami, že prohrál bílýma s Peterem Svidlerem, to bylo velké překvapení, ani si neškrklo, takže tady Magnus selhal. Ale měl štěstí, že prohrál i Vladimír Kramník. Mimochodem to určitě pro něho byly velmi nepříjemné chvíle, když čekal na výsledek té partie. Protože Vladimír Kramník si myslel samozřejmě, že Magnus neprohraje, tak to hrál na výhru. A docela riskantně, no a prohrál s Vasilijem Ivančukem, no a tím teda Magnus potom hrál mistra světa. Má další chvíle přišly v zápase s Karjakinem, se Sergejem Karjakinem v roce 2016. V té době Magnus byl celkem jasný favorit, měl ELO 2853, suverénní jednička. Sergej Karjakin měl teda jenom ELO 2769. No ale ukázalo se, že Sergej Karjakin je velice zdatný soupeř. No a ten zápas byl naprosto vyrovnaný. No a po sedmé partii to bylo 3,5-3,5, no a tam šlo vidět, že Magnusovi tečou nervy. No a teď se pojďme podívat na těžkou chvíli mistra světa. A ta přišla v této partii, v té osmé partii toho zápasu, nutno ale říci taky důležitou věc. Ten zápas se hrál jenom na 12 partii. Tak vznikla taková pozice, podíváme se schválně na to z pohledu mistra světa Magnuse Carlsena. Takže Magnus Carlsen bílé figury, Sergej Karjakin černé figury. No a Magnus tu partii hrál dost na výhru, hrál až riskantně na výhru. Šlo cítit z těch tahů, jak opravdu chce vyhrát, v podstatě za každou cenu. No a zahrál H3, to není jako objektivně chyba, ale přece jenom rozumnější bylo dobrat na D7, s tím samozřejmě, že tady černý potom dává věčný šach, nebo respektive ta pozice je potom naprosto rovná, no ale to nechtěl. Takže on zahrál H3, samozřejmě H3 je takové zahrávání si s ohněm, protože černý dobral pěšce na A4. Pravda je, že bílý má jako kompenzaci, ale je to takové zase, vidíte sami, že pokud ten bílý to prostě nezahraje dobře, tak černý má velmi nebezpečného volného pěšce. Tak ta partie šla vždy 8 G6, dáma D4, král G7, no a teďka, a tak už to bývá, když někdo hraje na výhru až moc, prostě není soudný, tak to někde prostě přepálí. No a teďka ve 35. tahu přišlo C5 otazníkem. Samozřejmě důležitý faktor byl i čas, že? Tak, to je objektivně prohrávající chyba, ale není to tak s dvouma otazníkama. Samozřejmě stroj vám by tady napsal jako dva otazníky, ale z lidského hlediska vidíte sami, ta pozice ještě není tak úplně snadná. No, mělo přijít věž D7 s vykřičníkem a tady má bílý velkou aktivitu figur. Pro černého není snadné ty figurky dát dohromady, tak říkajíc, nebo aby měl správnou souhru a aktivitu. A bílý tady má kompenzaci k tomu, aby jako nestál hůř, ale stále je to ten bílý, kdo tady musí dávat pozor, aby náhodou nepřistál v nějaké kontovce bez pěšce. Tak Magnus tady zahrál C5, přišlo věž bere D8, kuň bere D8, kuň bere C5, vidíte, má dva pěšce méně. Dáma D6. No a teďka Sergej udělal chybu a přehlídl evidentně asi teda ten 41. tah, zahrál 37. tah dáma D3 s otazníkem, měl zahrát dáma A4 s vykřičníkem a bílému tady prostě nic nevychází, samozřejmě tu dámu se chce stáhnout urychleně do obrany. Ano, může se brát bílý pěšce na B6, ale toto vám řeknu, je velice, velice špatná pozice, černý stojí na výhru. Jednak tu je ten strašně silný volný pěšec, ale taky dáma s jezdcem je silná, on má dokonce dva ty jezdce. A vidíte sami, ten král na H2 je takový prostě všelijaký. On, když bude chtít s tím střelcem něco dělat, tak potom hodně oslabí toho krále, tady by stál na prohru. Tak, Sergej tady zahrál dáma D3 v té časové tísni, no a přišla ta pointa, přišlo kuň bere E6, F bere E6, tady právě nejde kuň bere E6, visí ta dáma. Jo, jinak, kdyby tady zahrál právě to dáma A4, tak samozřejmě kuň bere E6, vůbec nic není, projde bere E6. Ale tady právě potom dáma D3, to kuň E6 je velmi silný úder, protože to musí dobrat pěšcem. Přišlo dáma E7, dáma bere F6, A4.
No a stále se zdá, že prostě tady je tento pěšec krytý, tento pěšec. Mimochodem, toto je 40. tah, dáma bere F6 A4. No a zdá se, že černý musí vyhrát, protože tady ten pěšec prostě poutíká, jenomže tady je velmi silný tah E4 s vykřičníkem. No a ten tah se dá samozřejmě lehko přehlídnout z dálky, teďka vidíte, že visí na G6, takže tady přišlo dáma D7. Kdyby zahrál A3, tak po dáma bere G6, F5 riskuje jen a pouze černý, protože ten král je opravdu velice slabý a ta dáma potom s tím případným pěšcem po F6 je velmi nepříjemná. Takže dáma D7 je správný návrat domů. A teď se podívejte na jednu zajímavou věc. Magnus Carlsen znovu neopakuje tahy, mohl teďka opakovat tahy a je to objektivně nejsilnější a tady hraje na výhru. Vidíte sami, jak on byl extrémně naladěný, jo? Je to krásný vidět z této partie, prostě na to, že musí vyhrát. Ale tady je to, toto už je ale dost krajně riskantní, protože ono objektivně nestojí bílý hůř, ale uděláme pár tahů logických, F5, on něco musí hrát, jo? Jinak samozřejmě černý potom utíká do dámy, takže F5, A3, F bere E6, král G7, E7 s vykřičníkem, to je správný tak, a bere na B6 a přišlo kůň D3. A tady vidíte po, dejme tomu, vynucené sekvenci, já to zase nechci tu partii nějak extrémně analyzovat, vidíme sami, že prostě ten pěšec na A3 je silný, je se s dámou taky, no a tady jediný, kdo prostě riskuje bílý. Objektivně to je rovná pozice, ale není to vůbec snadné, prostě to tady zahrál správně. No a teďka zahrál dáma A5, otazníkem Magnus, opět jako asi tady ještě někde hrál na výhru, ale to už určitě neměl, měl zahrát E5. A pokud bere E5, je myšlenka střelec D5, že se rozehrává ten střelec a vidíte, že ten střelec potom hlídá toho pěšce a to je v pohodě. No a kdyby zahrál A2 tady, tak vychází dáma D4, no a kdyby to sebral dámou na E5, tak dáme šach a dobíráme toho pěšce. No a kdyby to sebral koněm, tak opět to střelec D5 a tady to prostě vždycky končí remízou. No Magnus zahrál dáma A5, no a jak to už bývá, tak ty chyby chodí v řadě. Protože teď zahrál dáma E6 a to už je rozhodující chyba, ale já vám jenom řeknu, že ta pozice je extrémně těžká, stroj doporučuje teda H4, H5, šach a že se tady teda bílý drží, jo, já nedělám po mně větší analýzu, já bych to nechtěl hrát bílým ani ve snu, tady uděláte jednu chybu bílým a prostě skončíte okamžitě, navíc po H4 je slabý ten král, že může tady být někdy takový nějaký motiv. On teda zahrál dáma E6 otazníkem, no a ta partie už skončila za dva tahy. Přišlo H5 s vykřičníkem a on šel H4. Ta dáma prostě na tom E6 nemá vůbec co dělat. Kdyby tady šel zpátky dáma A6 v této pozici, tak on jde dáma B4, no a tady se podívejte, že ten král prostě prokličkuje, no a dostane se někde ten král prostě na B2 a pak přestaví dámu, no a prostě prosadí tu dámu a jako toho pěšce do dámy. Takže on šel H4, no a je možné, že teďka z dálky Magnus přehlídl velmi hezký úder A2. Na po A2 se okamžitě vzdal. Takže tady vidíte sami, že Magnus prohrál tu osmou partii ještě bílýma. Jenom proč se vzdal, že kdyby přišlo dáma bere A2, přijde kůň G4, tedy šach, když by šel dolů, tak vidíte, že to končí katastrofou. Ten král nemůže ustoupit, musí přestavit střelce a po dáma bere F1 je mat, že? A když zahraje král H3, přijde dáma G1, tady vidíte, že je mat. Pozor, může dávat bílý šachy, může, má jenom jeden šach, pozor, tady si všimněte, že ta dáma to krásně kryje. Takže on má jenom jeden šach na B2 a po králi G6 se podívejte, že nemá žádný šach. Ten pešec zavazí a ta dáma opět krásně kryje teďka to pole B6 na konec. Samozřejmě teď hrozí jednotahový mat a když tím střelcem ustoupí, tak po kůň F2 získává dámu. Takže vidíte sami, toto bylo velmi těžké pro toho Magnuse Carlsena. Byla to osmá partie, a už zbývala jenom 9., 10., 11., 12., už jako relativně málo partií a navíc prohrál bílýma figurama. No, aby to nebylo málo, tak hned ten další den, nebo nevím, jestli tam byl další den, jestli tam nebyla náhodou přestávka, to teďka nevím, ale v každém případě to další 9. kolo, se mistr světa dostal do velkých problémů. Podíváme se teďka na to z pohledu Sergeje Karjakina. To je pozice po 38. tahu kůň E7. A teďka naštěstí pro Magnuse Sergej zvolil variantu střelec bere F7 to 39. tahu, dáma C4 D5. Toto vypadá jako na první pohled strašně silně, protože hrozí střelec C3 se ziskem věže a tak dále, ale černý tady má výmluvu, a to je takovou, že zahrál kůň F5 a po střelec C3 král F8, střelec bere A1, tam lepší tah není,
kuň bere h4, šach, dáma bere h4, dáma bere d5. Na tady tuto pozici ještě dlouho Sergej zkoušel vyhrát, ale vidíte sami, že toto by mělo skončit remízou. Ten černý král vždycky se bude prostě bránit ústupem po bílých polích a ten bílý má prostě rozbité ty pěšce a je to remíza. Byť samozřejmě bílý ještě to může zkoušet. No, ale co se tu mělo stát tady, kdyby přišlo ve 39. tahu, kdyby měl Sergej více času, našel by dáma b3, tak tady to vypadá pro černého velmi bledě. Teďka hrozí braní na f7, takže v podstatě jediný tah je tu je f5. Kdyby si to pokryl dámou, tak přijde věž e4, teď vidíte, že visí ten jezdec, zároveň tam potom může být i útok na toho krále, no a když si to pokryje střelcem, tak po dáma b7 se podívejte, že ten jezdec prostě je KO. Mimochodem, jo, nemá kam mít, mimochodem podle stroje toto je plus 4, jinak na král f8 je střelec h6. A teď samozřejmě hrozí věž bere e7 a tak dále. Takže on musí zahrát kuň f5, ale tady přijde celkem jednoduchá varianta, nebo relativně jednoduchá varianta. Věž bere, teďka král e6, kdyby představil koně, tak je střelec h6, jo, vidíte sami, takže tady ještě nejlépe král e6. A tady je teďka šikovný mezitah d5, mimochodem 43. tah d5, aby ten král byl dál od toho pěšce g6. Takže král bere d5, samozřejmě král d6 nic nepomůže pro střelec f4, takže bere, bere. No a tady vidíte sami ještě nejlépe, teda asi tady na ty dva šachy, no a taková pozice. No a tady vidíte, že by Magnus se čekal velice těžký boj o remízu. Možná to objektivně není vyhrané pro toho bílého, i když já se vám přiznám, že kdybych to měl hodnotit, tak si myslím, že bílý stojí na výhru. Taky takový detail, že má dobrého střelce, to může být docela jako důležitá věc, ale v každém případě to je extrémně těžká pozice pro toho černého. Udělá někde nějakou malou chybu a končí okamžitě. Takže vidíte sami, jak to měl Magnus Carlsen těžké, to znamená 8. partii prohrál, 9. tak remizoval. Mimochodem, ten ho potom ještě mučil až do 74. tahu, ale pojďme se teďka podívat na tu 10. partii. No a tam tady právě se objevuje ta obrovská síla toho Magnuse Carlsena a ta není jenom v tom, že skvěle staví figurky, rozumí pozici, má vynikající strategický cit, skvěle hraje koncovky a tak dále, ale je to i ta nešachová síla. On prostě dokáže plně zapnout a když je třeba, tak se koncentruje na 100% a opravdu maká, maká, maká. Na 50. partie se ukázala jako rozhodující, vznikla taková koncovka, kde bílí stojí lépe. A teďka se pojďte podívat, jak ten Magnus ho začal šroubovat. Jo, je to ta 10. partie, Magnus měl bílé figury, Sergej černé figury. Na přesně ve stylu toho Magnuse Carlsena začal pomalinku, krok po krokem vylepšovat v pozici. Mimochodem byl to první mistr William Steiny, který říkal, že je strašně důležité v šachu sbírat postupně malé výhody a ty vlastně potom překlenout nějakou větší, ideálně trvalou výhodu, třeba získat materiál nebo nějak fatálně oslabit pozici. No a ten Magnus se tady ukázal být jako skvělým žákem prvního mistra světa, mimochodem zatím poslední mistr světa, se skvěle naučil pravidla prvního mistra světa. Vidíte sami, on pomalinku tu pozici zasiluje. Teďka E5 s vykřičníkem na věž F3. Vidíte sami, chce tu věžku převést na F6. Políčko po políčku to pomalinku zlepšuje. Tady teda objektivně bylo asi lépe zahrát G5, no, ale no, taky to není vůbec dobrá pozice, ten pěšec na H5, vidíte, může být velmi, velmi velká slabina, pak ta lavina těch pěšců F2, G3, E5 může být smrtící. On teda Sergej zahrál kuň H6, já vám ještě řeknu, že podobné pozice se velmi, velmi těžko brání a teďka celkem kuriozita, že toto máme nějaký 38. tah. Partie končila až 75. tahem a Magnus tady udělal de facto jenom jednu nepřesnost. No pojďme se podívat. Zase výborný tah, B4 zvětšuje svoji výhodu, uvidíme proč. Zahrál A5 a vytvořil černému velkou slabinu na B7. Přišlo kuň F5, kuň B3, samozřejmě jezdce neměnit. No a tady udělal jako malou nepřesnost, kuň C5 není špatný tah, ale silnější bylo věž C1, že tady jsou takové nepříjemné věci, jako je B5, někdy A6, no a stojí v ten černý velmi špatně. Kdyby ustoupil králem, spal by té C věže, tak by přišlo A6 s vykřičníkem a vidíte sami, že po B bere A6 to dobere na C6 a ta pozice se kýmácí, anebo pak může teda ještě zahrát věž F na C3, kdyby si to pokryl. Tak, Magnus zahrál kuň C5, ale toto je samozřejmě nepříjemný tah. Teď se podívejte, tak pomalinku ty figurky zesiloval, jo, F3.
omezil toho jezdce přece jenom. Věž D4, zase zpátky, teďka věž B3. Úplně typické pro jeho styl, jako by se nic nedělo. A ta doba teďka právě uzrála, přišlo B5 vykřičníkem. Přesně tento tah ten bílý připravoval a zahrál to v 57. tahu. Přišlo C bere B5, věž bere B5. No a tady zahrál Sergej D4, to vypadá trochu zoufale, ale dívejte se, kdyby šel věž H8, tak on půjde věž B6. Teďka visí pěšec na E6, no a když si ho pokryje, tak přijde G4 s vykřičníkem. A teďka věž D na B3. Kdyby to vyměnil teďka potom G4 na G4, přišlo by to samé, to vůbec nic nemění. A vidíte sami, že už si nepokryje toho pěšce B7 nebo pěšce E6, no a ta pozice kolabuje. Tak proto on tady zahrál D4, určitě ten tak nedělal s radostí, ale nic lepšího tady už nebylo tady v této pozici. On teda zahrál věž B6, no a vidíte, že už tady prostě nezabrání, toto visí, toto potom může viset a ještě tento pěšec je taky slabý. Šel věž C7, přišlo kuň bere E6, věž C3, kuň F4. No a tady zahrál Magnus kuň D5. Hrál to na zjednodušení, ještě silnější teda bylo zahrát věž bere G6. Nicméně čistě lidsky toto vypadá jako nepříjemně, že ten D5 může mít svoji sílu, ale tady je věž F6 teďka. Samozřejmě s tím, že po věž bere D4, po věž bere D3, věž bere F5, ta věžovka je špatná úplně. A když ustoupí, tak teďka kuň F4, no a podle stroje to je jasně vyhrané a že to bylo ještě silnější, než hrát v té partii. Nicméně, to kuň D5 rozhodně nemůžeme dát jako chybu ani náhodou, on tu pozici zjednodušuje. Na Magnus si to spočítal, že po věž bere D3, kuň bere C7, jenom se podívejte, jo, věž bere D3 v podstatě musí, protože já hrozím si tady tu věž. A teď musí utíkat tím králem, protože já teď hrozím kuň B5 a na král B8 A6, jinak ten král potom tam může být i v matu, bacha, jo, on tam stojí. Jo, že já můžu teda po kuň B5 šach, kdyby šel sem nebo sem, tak můžu i dobrat sem a hrozil by mat. Ten kuň na B5 prostě dělá tam matovou smyčku, takže on šel hned kuň B8, kuň B5. No jak jsme si říkali, hrozí teďka A6, to by byl okamžitě konec, takže on musí utíkat tím králem. Dobral mu na G6 a teďka tady výborný tah, věž, teda pardon, král G2. Aktivizuje si toho krále. No a teďka další velmi důležitý tah, kuň D6 však. Těžko říci, kde to Magnus viděl, je docela možné, že tuto variantu spočítal, když hrál tady 62. tah, jezdec D5. Tak zahrál jezdec D6, protože tato věžovka je prostě prohraná pro toho černého. Naprosto fatálně ten pěšec na H5 je slabý. Tak on zahrál teda věž E3, no a přišlo E6, bacha, vždycky se dá udělat zbytečná chyba, tady by to bylo braní na D4, protože ta černá věžka teď stojí správně, kryje to pěšce a napadá pěšce na A5, tak by to černý remizoval. Takže samozřejmě Magnus tady zahrál E6. Sergej zahrál král C7, kdyby šel D3, zahraje král F2 a po věž E2 král F3 samozřejmě vyhraje. Tak teď už samozřejmě bere na tom D4 nás, on se bral na E6. Kdyby tu věžku umístil na E5, kde má stát, tak on stejně zahraje E7 a teďka ten bílý dá tu věžku na D5 a uvidíme, že budeme mít tu pozici v partii nebo velice podobnou. Tady teda ta věžka potom šla na H6, tam by šla na H7, ten rozdíl není vůbec žádný v podstatě. Král F3, no a vidíte, že bílý prostě vyhrává díky tomu, že bude mít velmi aktivního krále a toho pěšce na H5 neudrží, on šel král B8, ještě jako s nějakou snahou toho krále aspoň takhle dostat tomu pěšci, kdyby šel král C6 po věž F5, je opět konec, ten král prostě to rozhodne. No a tady přišlo teda král F4, král A7, král G5, no a po král F6 se vzdal, protože není obrana proti král G7 a pak věž bere H5. Vidíte, že po král G7 ta věžka už nebude moci kryt toho pěšce, no a po věž bere H5 má bílý dva volné pěšce a vyhraje. Takže tady jsme viděli, jak se s tím Magnus vypořádal, naprosto fantasticky. Ty další dvě partie, ta 11. a 12. skončily remízou, no a potom teda vyhrál Magnus Carlsen v těch rapidech, ale můžu vám říct, že ten zápas s tím Sergejem Kariakinem podle mě byl jeho nejtěžší zápas. A musel prožívat velmi těžké chvíle, protože prohrát takhle 8. partii a v 9. partii jako tak remízovat, to určitě byl nápor na tu psychiku. Ale vidíte sami, že Magnus Carlsen je šampion.
A není, znovu opakuju, šampion jenom tím, že by jako skvěle hrál šachy, co je samozřejmě to podstatné, že jo? Ale je to i šampion díky jeho prostě ohromným mentálním schopnostem. On dokáže se skutečně koncentrovat, pracovat, dokáže na 100% šachovnici a dokáže v ty kritické momenty prostě ze sebe všechno dostat. Ale viděli jste sami, bylo to tehdy velmi dramatické a taky jste viděli, že třeba v tom roce 2013 tam ty nervy prostě Magnusovi selhaly. Samozřejmě uvidíme, co nám přinese budoucnost, na jaké další zápasy bude hrát Magnus Carlsen. Já vám moc děkuji za pozornost, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou.